Krásný dobrý večer, vítejte u nás. Taky přeji krásný dobrý večer. Dobrý večer. Jmenuji se Bob Divílek, jsem ze Zlína, stále cvičím, makám na sobě, je mě 73 let. Jo. Co budete dělat? Polezeme do takové krychle, ve dvojici. Jo. Ano. Ano. Za to našou rekvizitou bude na zemi plexisklo. Jenom vezmete takhle, jo? To vezmu. A přikryjete nás. Jako tady tohle je pro mě obrovská výzva, protože narvat se dva do jedné bedny je fakt jakože hodně. To má jenom 79, dá si takhle, jo, 48 krát 56 cm, že? Tam se složíme my s Eliškou, jo. Tam stačí jeden prst nebo jedno předloktí zápěstí dá trošku jinak a už tam člověk nevleze. Mě by zajímalo, v jakém jste vztahu, jako to třeba dcera, kamarádka? Ne, je to od mojí známé dcera. Tak to bude dobré, tak pojďme na to. Poslední pohled. Tak on má doma takovou vanu malou asi, no? To je spíš prchovej kout. Keď ukáže. Takže až ukáže ruku. Nechceme jim to pokazit. Já to taky nechci pokazit. Ne, to je zavře, ale... Jak pan Divílek šáhne. Asistenti, kámoš. Teda, pane Dílku, já jsem se nestačil divit. Tam se vám líbilo, co, s Eliškou, na tom malém místečku? Já jsem se bála, či tam vůbec vlezete, protože máte neskutečný trojuholník jako hrudník. No tak to je právě ono, že já se udržuji stále v tom elastičnosti. To já vždycky říkám na těch akcích, vážení přátelé, to tělo se vás nebude 60 ptát, že jste na ně neměli čas. Vám to vrátí aj s úrokama. Pojďme hlasovat, Jakube. Ano. Ano. Jako sportovec? Já je to ano. Tým pádem postupujete. Dovidění. Děkujeme moc. Tak obejmeme. Obejměte. My se taky obejmeme. Tak, my se obejmeme. Tak, postoupili jsme. Díky moc. A ještě si uděláme fotku. Ještě takhle se postavte. Fotku uděláme potom, jo? Ne, jenom tohle to a uděláme tohle to a já udělám tohle to. Takže fotka s režisérou.